kola playoff viděl na Slavii, bude hodnotit Tobias Handl dnešní zápas? Tak my jsme velice spokojení, protože chtěli jsme vyhrát tady a urvat tady prostě tu výhru. Aby jsme měli prostě výhodu, že vedeme 1-0 na zápasy, jedeme sice trošku méně do domácího prostředí, ale přece jenom je to náš momentálně domácí stadion. A jsme za to rádi. Jak vůbec bylo těžké dostat se do zápasu, protože prvních 30 minut to bylo hodně vyloučení. Bylo tam fakt jako hodně vyloučení, zbytečný, některý nebyli, ale to prostě o to jsou rozhodčí, aby to soudili. A my jsme nemohli dělat nic jiného, než prostě tak tyhle situace zvládnout. Dostali jsme se do vedení 2-0, Slavie potom snížila. Neudrželi jsme se to, zase jsme si zkomplikovali zápas. Je to playoff, prostě tady tyhle věci se nemůžou stávat, musíme si k tomu něco říct a zlepšit to do dalšího zápasu. Na konci druhé třetiny přišla rozhodující chvíle utkání a tvůj gól, takže popiš ho. Tak já si myslím, že dohrávali přesilovku. Já jsem skákal na led jenom a kluci jeli už 2-2. Já jsem se jenom tím připlal jako třetí. Myšky mi to nádherně vyhrál, nahrál mezi kruhy a já už jsem to tam vlaštovku jsem navodil a naštěstí dál spadla. Třetí třetina byla hodně ubojovaná, Slavii jsme téměř ničeho nepustili. Je to prostě playoff, musíme bojovat do poslední chvíle, když se děje, co se děje. Playoff, hraje se na dva vítězné zápasy, máme nyní dva matchboly. Jak ty hodnotíš ten systém, kdy to může být během tří dnů ukončené? No tak pro Slavii ukončené. Jo, ale celkově, že vším bylo všechno na tři zápasy, nyní je to jenom na dva vítězné. Jo, tak jak to udělali, tak to prostě jako tak. Aspoň když postoupíme dál, což je jasné, že jo. Ale tak aspoň budeme mít zápas v nohách. Dobrá, díky moc.